Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, studia Beta Svobodného rádia, je opět po nějakém čase Ivan Kratochvíl. Myslím si, že nemá smysl ho představovat. Ivane, vítej a přeji ti hezký, krásný večer. Krásný podvečer všem, co nás poslouchají, a opravdu krásný, protože jestli vidíte z okna to, co já, je tam nádherné modré nebe s pěknými, no už zapadá sluníčko, ale přesto bílými obláčky, tak jak si to pamatuji ze svého dětství, to už dlouho nebylo. A pamatuješ po modrém blankitu bělavé páry hynou a mírný větřík s nimi hraje. Víš, co to je? Ne, to jsem neslyšel. To je Máchův máj. Oj, nedostatky ve vzdělání, omlouvám se, klepu hlavou vozu. Ano, byl 1. maj, byly lásky, čas. Ale právě to zná každej. To zná každej. Ale o těch obláčcích to už ne. Ne, právě. Takže, Ivane, prosím tebe, je něco nového v tvojí kauze, nebo jsi pořád jenom hlídaný a nic se neděje? Jak to s tobou vypadá? Zatím to se mnou vypadá stále stejně. Stále jsem hlídaný, kontrolovaný. V podstatě s probačními úředníky už máme takový, řekněme, partnerský vztah, jako bývá dodavatel s odběratelem, jo, že už prostě po dlouhé spolupráci už se ty lidi znají, tak jsem se dokonce dozvěděl, že jsem, co se týká mého probačního oddělení, už jsem vyhrál ligu, protože toto oddělení nikoho tak dlouho nekontrolovalo jako mě za celou existenci, co to probační existuje. Tak vidíš, by ti měli dát diplom. No, pomalu ano. A nechodí tam taky probační úřednice? Nebo chlapy? Ke mně chodí hlavně chlap, ten mě má na starosti, ale jinak sem ke mně chodí celé osazenstvo, to zná většinou ženy. No, aby se tam nevyvinul nějaký vztah, jsem si myslel. No, zase tak dlouho v kontaktu nejsme. Znáš syndrom, stockholmský syndrom přeci. To je pravda, ale ten je založený na tom, že ty lidi jsou v neustálém kontaktu, když to tady to není. To akorát přijde, kouknou, že tady jsem, podepíšu papír, no, usmějem se na sebe a to odchází. To byl vtip, že jo, samozřejmě. No. Ivane, my jsme se vždycky vydávali v Příčovech. Byl jsi pozván do Příčov? Já jsem nikdy nebyl pozván do Příčov. Já nejsem tak vysoká celebrita, tak nepatřím do té elity toho, řekněme, opozičního nebo národoveckého hnutí. Takže jsem jediný. Z jedních pohledů. No, asi jo, z pohledu organizátorů, že bavíme se o organizátorech. No, takže se tam objevují pouze jako jeden z mnoha účastníků. Já tam chodím kvůli lidem, kteří mě chtějí vidět. Ano. A to jsou lidi, kteří tam chodí mezi stánky, popíjejí pivo a baví se o věcech, které jsou, řekněme, důležité nebo které nás zajímají oboustranně. A to, co se děje na pódiu, abych ti řekl pravdu, do dneška nevím, co si tam pořádně dobře neměl často poslouchat, protože já tam chodím kvůli lidem, s nimi si povídám. Bavíme se o jejich problémech, o mým problému, bavíme se i o samozřejmě společné věci. Nicméně to, co se děje na tom, to, abych to řekl otevřeně, jestli tam hraje muzika, nebo si tam někdo pouští ústa na špacír, tak je to v podstatě jedno. Já tam chodím kvůli těm lidem, jo? Protože tam potkávám lidi, kteří jsou vlastenci, jsou normální, když to mám říct takhle, jo, nechodím tam kvůli nějakým ideologiím nebo něčemu takovému. Je mi tam mezi těma lidma dobře. My jsme tam byli kromě jednoho, který tam měl přijít Václav Klaus mladší, tak to jsme řekli, že tam nepojedeme, nakonec tam nebyl, to na poslední chvíli to vzdál, tak jsme tam byli pokaždé a byli jsme zvaní s tím, abychom dělali přímý přenos. Jo. Nikdy jsme, na rozdíl od jiných, třeba TV Raptor, i když my máme víc posluchačů než Raptor, tak jsme nebyli uvedeni jako mediální partneři. Nám to bylo jedno v podstatě, protože to neděláme kvůli tomuhle tomu plakátu nějakému, ale kvůli lidem, aby to byli slyšet.
Nicméně letos už jsme pozvaní nebyli. Takže když nás někdo nezval, tak tam nepojedu. A navíc v loni, když jsme tam byli, tak jsem požádal toho moderátora, že bych tam něco chtěl říct k otázkám, které se probíraly tam. Jo? Jo. Ne žádný projev, já nejsem na projevy. Já nemám rád ty projevy takový. Jenom otázku k otázkám, poznatek k otázkám, které se tam probírali. A bylo mi řečeno, že to není možné. Jo, takže jsem si říkal, no doprčit, fakt je ten, že jsme se tam setkali se spoustou známých lidí, kteří tam podobně i s tebou, že jo? Ano. Kteří tam taky nejsou pozvaní, ale říkám, letos jsme žádnou pozvánku nedostali, to znamená, že tam nepojedeme. A navíc já se totiž, Ivane, obávám jedné věci. Já jsem se bavil s mnoha lidmi, které já považuji za velmi významné, to jsou chytří lidé, za velmi významné osobnosti toho českého národního odporu proti tomu, co tady máme. Ani jeden z nich tam pozván nebyl. A místo toho jsou tam zvaní lidé, kteří které ani neznám, ano. Kteří podle mýho názoru nejsou tak známí. Tak významní. Tak významní. A mám takový dojem, a jestli se mýlím, tak mě oprav, ale já tam mám takový dojem, že se tam vytváří snaha o vytváření jakési nové obrozenecké elity, která má velmi, velmi omezený pole působnosti, to znamená jenom na některé lidi. Víš, ono, elita se vždycky vytvářela v každé společnosti, ale pokud je to elita, která vyjde ze spoda, která vyjde, tak říkajíc, z lidu, to znamená v tom lidu kořeny, ví, co ten národ potřebuje, ví, co ten národ tíží, tak je to k užitku, protože to umožňuje řízení. Tak v tohletom elitářském postavení byli takzvaní pátečníci, co měl Masaryk. Jo? A jejich role byla velmi pozitivní. Tam byli Šapkové a další opravdu jako lidi, kteří přinášeli zpětnou vazbu. To máš pravdu. Masarykovi. Ale jestli tito lidé přináší něco, nevím. Ani jeden z odborníků tam nebyl pozván, jak jsem viděl. Navíc já tady mám lidi, kteří by mohli svým postojem, svými znalostmi, intelektem, tak by mohli se tou obrozeneckou, jak já říkám, že to je novodobé národní obrození, stát. Mám například na mysli profesora Ivo Budila. Jo. Skvělý člověk, tady jsme měli vynikající pořad. Filozofa, doktora, pedagoga, doktora Helka, vynikající odborník. Ivan Noveský, Vladimír Štěpán, Honza Skalický, skvělej, naprosto skvělej analytik, jo? No. Ti všichni... Jarda Doubrava, jako... Jaroslav Doubrava, to prostě... vidíš, že si já musím zavolat. Já jsem mu volal, ne, je tady spousta lidí, kteří mají rozhled, kteří... postavit potom do čela toho národa skutečně jako vlastenci. A můžou mu něco přinést. A ty tam nejsou. Jan Dejsek, odborník na potraviny, ti tam nejsou. Tak zkrátka hold, pozvánku jsme dostali, tak to sám nepojedeme. No nic, jdeme dál. Jdeme dál. Ivane, další takovou věc by mě zajímala, co se týče té obrozenecké, toho hnutí, nebo jak bych to řekl, vlastenecké alternativy. Ty vystupuješ, kromě na nás pravidelně, tak vystupuješ i na dalších nějakých médiích. Jaký to má ohlasy mezi lidmi, s kterými si potom bavíš? Chci se zeptat, jestli ta snaha, abychom my, co to mediálně zprostředkováváme, jestli ta snaha má, jak jsi správně říkal, zpětnou vazbu, jestli tě lidi berou. A to by byla i otázka pro vás, vážení posluchači, na další hodinu do interakce. Jak vy se díváte na působení Ivana Kratochvíla? Tak.
Teď jsem ti zaskočil, víš? No, na to se nedá odpovědět, protože... No ne, takhle, jak si máš ohlasy s lidma, co se bavíš? Hodně se bavíš s lidma. Bavím se s lidma. Když mě pozvou na besedu, rád přijedu, rád si s nimi popovídám. Mě ty besedy dávají obrovskou energii zpětně, jo? Taky, jak to říct slušně, řekněme, formují mě tak, abych neujížděl někam do vysokých výšin a nevznášel se v oblacích, abych stál na zemi, protože každý žijeme ve své bublině, něco prožíváme, něco probíráme jako sami, narážíme na nějaké věci, ale... Každý máme své osobní problémy. Tak, ale je spousta problémů, které je nutné vědět, ale normálně se s nimi nesetkáš, takže tohle to mi přinášejí tyhle ty lidi. Pro mě ty besedy jsou strašně důležitý právě proto, že mi dávají tyhle ty další a další podněty, jo? Že to není jenom to, co mám naučený, to, co vidím z různých kanálů, co dostávám informaci, jo, a pohybuju se taky v nějakém okruhu lidí, který je důležitý, že mám. Strašně těm lidem děkuju, ještě jednou děkuju, protože bez jejich práce zadarmo, to znamená, to je zábava, že jo, činnost bez peněz je zábava, takže oni věnují spoustu času tím, že se zabávají, baví tím, že mi pomáhají. Jo? Ne, já jsem tam taky z jednoho jiného důvodu. Já totiž dělím lidi, kteří si říkají vlastence, na dva druhy. Mm-hmm. Na skutečné vlastence, kteří jsou tomu režimu, tomu systému současnému nebezpeční. Ti jsou stíhaní. Ten režim, teďka především za ministrování Rakušana, tak ten skutečně nebezpečné lidi tvrdě stíhá. Máme tady přes 170 už různých zákazů a soudních procesů a tak dále. Vem si jenom, lidi sedějí dokonce za názory na Facebooku, jsou zavření. A pak tady máme lidi, kteří se vyjadřují mnohdy dosti ostře a nic se neděje. Němci by řekli výjízda smögli. Jak je to možné? No, das ist unmöglich. Jo. Takže poznáte to pro naše posluchače tím, že ty skuteční lidi, kteří jsou nebezpeční, tak se je snaží umlčet těmi odsuzujícími rozsudky, pokutami a vším možným, aby je umlčeli. Víš, pokud si postavíš vzdušné zámky a začne foukat vítr, tak ty vzdušné zámky se začínají hroutit. A aby se to nedělo, tak se staví různé přehrady. A ty, kteří přináší ten čerstvý vítr, tak bývají bohužel perzekuováni různými způsoby. Nemusí to být jenom tím, že tě ho zavřou. Může to být tím, že mu zrušejí účet v bance. Jo? Což je v podstatě věc, která ještě moc se mezi lidi nedostala, ale... Je to likvidační. Je to likvidační a tím, jak se prosazují čím dál tím víc karty nebo dokonce čipování pod kůži, jak je to perfektní. To se dostaneme. To mám to prostě, tak pro mě, že jsem to předběh, ale ne, jo, v okamžiku, kdy se postavíte proti nějakému nešvaru, neexistuje systém, který by byl dokonalý. To znamená, každý systém přivádí nějaké chyby, protože ho dělají lidi. A lidi jsou tvorové chybující. A jde o to, jestli ti, kteří řídí ten systém, kteří jsou na těch řídících pozicích, jestli jsou schopni a ochotni přijmout korekci, to znamená negativní reakci na jeho rozhodnutí. Sebereflexe. Ono, každé rozhodnutí nese jak pozitivní, tak negativní důsledky. A teď jde o to, jestli těch pozitivních je víc než těch negativních. Takže ty negativní budou vždycky, ale v okamžiku, kdy ty negativní začneme potlačovat, dobře, tak na chvíli je klid, ale ten klid je jenom zdánlivý, protože mezi těma lidma to začne vřít a pak dojde k výbuchu.
Jo, to je papiňák. Jo? Když ta pára nemá kudy utíkat, tak se tam prostě hromadí, zvyšuje se tlak a pak to bouchne. A to je přesně to, co v té společnosti hrozí. A tím, že ty vzdušné zámky nefungují, to je přesně to, co... Teď jsem si vzpomněl na krásný vtip, ono je to takový vtip, nevtip, víš, jaký je rozdíl mezi informací, nebo mezi pravdou a dezinformací? Půl roku. Ano, přesně tak, jo. Takže to je bohužel popis, krásný popis stavu současné společnosti. Jo? A tyhle ty tlaky, které tady jsou, prostě vedou jenom k tomu, že prostě ten kotel začíná prostě vřít. Ten tlak vylejzá nahoru. A teď se vracím k tomu týmu s těma lidma. Aby to nebouchlo, tak jsou udělaný výpustní ventily, které jsou řízeny těmi, co řídí společnosti, a ti upouštějí páru. A teď ať se každý podívá do své hlavy a do svého srdce, jestli ten dotyčný, který tam je, je opravdu vlastenec, anebo je to jenom ventil, který má upustit páru a tím zachovat ten stav, který je. Protože pokud by ten systém, ta společnost byla ochotná provádět korekci, tak nepotřebuje upouštět páru. Přesně je to tak. Já, můj profesor na škole, který se stal potom mým přítelem, bohužel už je taky dlouho na pravdě boží, doktor Ježek, tak ten mi vždycky říkal, když jsme se potom bavěvali, a právě si mi na to připomněl těmi pátečníky, protože my jsme si vzali příklad z těch Masarykových, on to vymyslel Čapek, Karel Čapek, když se scházeli v pátek u něj na zahradě, kam chodil tady Masaryk, tak my jsme se scházeli taky vždycky v pátek a byli to většinou starší lidi, a byl nejmladší. A ten mi tam jednou říkal, víš, do vysokých stromů se nejvíc opírá vítr. Ano. Jo, je to velmi rozumný a velmi moudrý pravidlo nebo pořekadlo, protože ti, kteří přečnívají, tak mu musí být setnutá hlava. A ta hlava může být setnuta tím, že je umlčí. Že ty lidi se stáhnou. A nebo jim ta hlava je setnuta, že je zastraší a otočí je. Začnou říkat něco jiného. Začnou říkat něco, co by v životě neřekli. A co vyhovuje těm páníčkům, který mu to třeba nařizujou. No a pak jsou takový šílenci, kteří riskují, že budou zavřený. A mluví pořád dál. Tak, jak si to myslí a pravdu. Víš, máš obrovskou pravdu v tom a já sem nechci tahat teologii, ale ty mě do toho normálně, si mě do toho nacpal. Protože lidstvo ke svému růstu potřebuje proroky. A dobře, v Biblii je řečeno, že Bůh sesílá proroky, a proroci většinou bohužel končí špatně, protože vládce nechce slyšet proroky, on chce slyšet a pravdu, ale on chce slyšet, jaký je dobrý. Ano. Jenom moudrý vládce dokáže tu sebereflexi a pak se o takovém vládci ale samozřejmě po staletí povídá, protože on opravdu pro svůj národ, pro svůj lid něco udělal. Ať už se budeme bavit o starozákonním Davidovi, a nebo zpátky do českých dějin o Karlu IV. A když si zavrouši na tu teologii, tak třeba Šalamoun, to byl dobrý král. Ano, to byl velký král, velký prorok. Pracoval pro národ. Ale ono se v Biblii také mluví o to, že se objevují falešní proroci. Ano. A o těch jsem mluvil, o těch falešných prorocích jsem právě mluvil před chvilkou. Ivane, nedávno jsme, další téma. No. Nedávno jsme byli v médiích svědky toho, bylo toho plný noviny, teda neč noviny, ale myslím ty elektronické weby, a bylo to probíráno, že se dostali do konfliktu v Brně, v Pardubicích a na jiných místech cikáni
cikání s Ukrajincema. Dokonce tam došlo v jednom případě k zavraždění toho mladého kluka, cikán, 23-letého cikána. Ve druhém případě v Pardubicích k pořezání, naštěstí bez ztráty života. A co mě zarazilo, jak ty cikáni jako jeden muž, ta komunita, ať už jsou odtamtuť nebo odtamtuť, ale zkrátka oni za sebou stojí a proti těm Ukrajincům se vymezili, protože na ně útočí. Oni totiž ti Ukrajinci na ně koukají tak, jak se na něj byli zvyklí koukat na té Ukrajině, kde jsou opravdu cikáni na okraji společnosti. Jo? Ty v podstatě nemají žádná práva. U nás, jo. Jak se díváš na tu jednotu těch cikánů? Víš, nejenom ta jednota cikánů, ona vyplývá z historie. To je daný už po staletí, protože oni vlastně přišli jako sběrači, jako lovci a sběrači v době, kdy my už jsme byli zemědělci. A to je obrovský problém, to je problém, který se třeba momentálně řeší v Africe, tam jako bude spousta konfliktů právě díky tady tomu principu, protože zemědělec nejdřív musí vzít zrno, obdělat půdu, vložit do toho zrno, teď to musí to pole hlídat před různými predátory, ať jsou to zvířata nebo jiní lidé, až to přinese nějaký užitek, tak to sklidí. Když to ty sběrači, ty sklízejí rovnou. Oni prostě jim jedno, jestli to tam vyrostlo samo, nebo někdo se nadřel a byl to, to prostě... On to našel, tak si to bere. Jo, najde sípku, tak si to veme. Jo? Najde tvoji peněženku v tvé kapse, tak si to veme. Jo? Protože on je sběrač. To je... Tahle ta logika prostě je naprosto protichůdná a sama o sobě už přináší konflikt. A v tomhletom konfliktu my v podstatě na našem území jsme dokázali tuhle tu komunitu nějakým způsobem, řekněme, aby to znělo blbě, domestikovat. Prostě... No, moc ne. Ale jo, naši cikáni, vem si, že naši cikáni, kteří jsou tady dlouho v Čechách, po několik generací, tak už jsou usedlí. Jo, už nemigrují, ano. Už nemigrují. Kočovný život opustili, ano. Opustili ano. Už se zapojují do práce společnosti, to znamená... Někteří ano. Spousta, jo. Ten způsob, který je u nás uplatňovaný, tak je pozitivní. Průser je v tom, že tak, jak šly dějiny, tak prostě tyhle ti, protože už byli součástí společnosti, tak ztratili takový ten pud té ostražitosti. Takže když přišli Němci, tak tyhle ty domestikovaní byli první, který byli zlikvidovaný a zase sem přicházeli ti divovci. Jo? Takže ten proces je neuzavřený. Proč o tom takhle mluvím zdlouha? Protože ty cikáni, kteří se postavili těm Ukrajincům, tak chodili s českou vlajkou, demonstrovali u úřadu vlády a vykřikovali, my jsme Češi. Ano, vím. Dobře, můžeme to brát etnicky, že to není pravda, ale oni jsou stotožněni s tím životem jako Češi. Ano. To je totéž, jako když Rus řekne, že je Rus, a pak řekne, já jsem sice Rus, ale já jsem Buriat, protože mám šikmý oči. Já jsem Rus, ale jsem Evenek, protože jsem dále ze severu. Já jsem Rus, ale jsem vlastně Kazach, protože jsem... Jo? Jasně, ano. Tak tímhletím v podstatě oni se přihlásili, že patří do našeho kulturního prostředí. Ano. To je obrovská pozitivní věc. Já to tak beru, že to byla pozitivní věc. Protože co si budem povídat, ono se tady, a zase abychom jenom nechválili, tak abychom byli objektivní, ano. Tak co říkáš na to, já totiž tvrdím jednu věc. Do příchodu těch válečných uprchlíků z Ukrajiny, kteří nejsou z 99,9% válečnými uprchlíky,
ale ekonomickými uprchlíky a já se jim nedivím, když někdo dává zadarmo peníze, proč by si sem nepřišli? No oni v tom mají dokonce udělaný systém, oni bydlejí na Ukrajině a tady berou sociální dávky. Nebo tady žijou, dostanou všechno zadarmo a na Ukrajinu válčící Ukrajině, na Ukrajinu jedou na dovolenou. Ano. Jo, a děti na prázdniny, k babičkám. No ale říkám, dokonce přijedou třeba s občankama, aby je ukázali jednou za tři měsíce a jedou zpátky, ale ty dvě občanky, tak ty jsou třeba tam. No, jsou tu... Přesně tak, oni se, to je ta dávková turistika, ano. Se to říkalo. Takže tihleti váleční uprchlíci totiž jsou privilegovanou vrstvou, převyšující svými privilegii dříve privilegovanou vrstvu cikánů. Protože já jsem toho byl svědkem na vlastní oči. Ať mě za to třeba zase odsoudějí, ale já to viděl na vlastní oči. Jel jsem v Ústí nad Labem trolejbusem. Přišel tam revizor, vzadu sedělo 15-10 cikánů, dělali tam bordel. My jsme seděli vepředu. Přišel revizor a chtěl vidět líst jízdenky. Tak jsme mu je dali, protože jsme na červené jezdili. Před těma cikánama v tom zadku byly ty dveře a na příští zastávce toho trolejbusu, aniž by tam mezi ty cikány ten revizor šel, tak vystoupil. Vyhnul se konfliktu. Já jsem šel za ním, já jsem schválně vystoupil za ním. Říkám mu, vy jste nekontroloval ty cikány a já viděl, že lístky nemají a pochybuju, že by měli nějaký síťovky. Jo? A on říkal, víte pane, my máme takovýhle doporučení, protože bychom to taky nemuseli ve zdraví přežít. No. Takže to byla ta privilegia. Nikdo si jich nevšímal. Pak jsem se bavil s dopravníma policajtama. A s jedním, abych nelhal, s jedním. A on říkal, že vědí, že spousta cikánů nikdy neudělá řidičák a jezdí na černo bez toho, aby je někdo stíhal, protože se každý bojí, že bude nasazený na nazvaný s rasismem. Jo? Že bude jako označen jako rasista. Mm-hmm. A najednou sem přišli lidi, kteří mají mnohem větší privilegia než ty cikáni. Jo, oni si můžou. Takže dochází ke konfliktu. A dochází samozřejmě ke konfliktu, který je znásobený tím, že oni se dívají na ty cikány na ty Ukrajině jako na podlidi. Taky na Ukrajině a v Polsku bylo nejvíc v historii nejvíc pogromu na cikány. Uh-huh. Takže to je možná taky ten důvod, proč je ta nevraživost mezi nima. Určitě to bude hrát roli, stoprocentně. Já bych tam ještě přihodil, že jsem to, co přichází sem, tak z té Ukrajiny, tak kromě těch opravdu pracujících pracantů, kteří dneska, na kterých stojí naše stavebnictví, klobouk dolů před těma a klukama. A ty jsou tady ale dlouho, ty lidi. Tak kromě těch jsou tady mafiáni, který svůj způsob života přináší i sem. To znamená, oni se tady dostávají do konfliktu gengy. Cikánský gengy s ukrajinskýma gengama a pak může docházet... Ta jedná cena ano, konfliktu, ano. Takže tam pak může docházet k válce gangu. Jo? Ano, což je další věc, o který se vůbec radši nemluví. Ale že to u nás není až tak špatný, já bych takovou jenom poznámečku na závěr tady k tomu tématu. Když jsem seděl na té Ruzyni, tak v podstatě 2/3 osazenstva byly cikáni. Ale to říkají statistici, ano. Jo, to je můj osobní pohled, protože když mě, teď já byl VIP, že mě vodili zvlášť, jako jednoho, ostatní chodili hromadně, nicméně přes to, co jsem viděl takhle, tak říkám, 2/3 možná i víc byli cikáni. Jo? Bylo tam pár, řekněme, ruskojazyčných, takže to museli být Ukrajinci, protože to slyšíš, tam přes ten dvůr se to rozlejhá, tam jak tam po sobě hulákají, takže tam pár jich bylo, ale říkám, valná většina těch, ať už kluků nebo holek, tak to byly cikáni. Já ještě za minulého režimu, když jsem byl v novinách, tak jsem tenkrát byl poslaný tou redakcí, abych udělal článek o tom, jak se mají dobře vězni ve Vinařicích.
věznice ve Vinařicích, abychom, protože tehdy se na západě Česká republika, Československo osočovalo z nelidských poměrů ve věznicích, tak mě tam poslali, abych tam se podíval. A musím ti dát za pravdu, 2/3 těch odsouzených tam byli cikáni. Jo, 2/3 a všichni se, aspoň s těmi, co jsem se bavil, bez rozdílu teda, jestli to byl Čech nebo Cikán, mě to bylo jedno, tak si představ, že jsem třeba asi se 7-8 lidmi, protože se mnou chodili 2 ty strážníci, že jo? Mm-hmm. Tak mě někým, se mnou taky. Ke mně, no, mě chránili. Tebe taky. Mě taky. Tak ti říkali, tamhle nepůjdeme, tam to je nebezpečný, jo. Tak zajímavý bylo, že všichni byli nevinní. Jo, jo, všichni jo. Byli, ne, tam nebyl jediný, který by řekl, jo, já jsem tady ukradl něco. Ne, všichni byli nevinní. Samozřejmě, že byli všichni nevinní. Koukni se do slovenského jazyka, kde slovo cigánit znamená hád. Ano. Jdeme na další téma. Teď se v poslední době rozmohlo, otevřelo se Overtonovo okno. Jo. Nejdřív se otevřelo malinký, teďka už je to auslák, teď už je to ohromný okno, už se o tom píše mainstreamu. A to je zrušení hotovosti a zavedení pouze digitální měny. Ano. Já proti tomu brojím, říkám lidi, braníme se tomu. SPD se marně několikrát snažilo protlačit na téma jednání sněmovny, do programu jednání uzákonění měny v hotovosti. Jo, uzákonění platby v hotovosti v ústavě. Ani jim to ta pětikolka, ale ani předtím Babišova vláda jim to nikdy nepustila na to, aby to do toho programu jednání zasadili. Jak ty se díváš na to, co by to pro nás mohlo znamenat, kdyby jsme nemohli mít hotovost? Já ti to řeknu na mém příkladě, jo? No právě proto se pustili mě, z basy a najednou jsem zjistil, že mi rušejí účty. Já jsem měl u dvou bank svůj osobní účet a přišlo mi, že banka, protože v podmínkách je, že oni můžou bez udání důvodu vypovědět účet. A co s penězma, co to máš? Ty na to dostaneš měsíční lhůtu, aby si je vybral nebo převedl do jiné banky. Takže tě neukradnou teda? Ne, ty máš měsíc na to, aby se někam dal. Pokud tě nějaká banka udělá účet. No to je právě to. Jo? Ty tam jdeš, jako řekl, jo, my vám otevřeme účet tohle a pak ti zavolají druhý den, můžete přijít do toho, tak přijdeš za tím úředníkem, ty řekl, víte, tady máme nějaké požadavky z vedení, musíme něco upřesnit, oni nám to nepovolili vám ten účet otevřít, jo? No. A jdou tyhle ty. Kdyby jenom to, že mi zrušejí moje účty, ale se synem jsem měl jako na jednom SROčku, byl jako spolu SROčku, který v životě nic neudělalo, jo, ale bylo tam nějakých 20 tisíc. I tomu SROčku zrušili účet. Yeah. Mm-hmm. Jo? Byl jsem v představenstvu, nebo jak bych to řekl, v předsednictvu několika spolků. Těm spolkům banky vypověděli účet. Ano, proč i spolkům? I spolkům, protože tam bylo moje jméno. No tak, když jsem zjistil, že to jde takhle, to, tak jsem honem rychle, protože to bylo na jaře, tak byla valná hromada barákový jeho společenství vlastníků. No tak jsem honem rychle se nechal odstavit jako předseda baráku a postavil jsem tam někoho jiného, protože mi bylo jasný, že barák by přišel o účet. Ano. A jak ten barák může bez toho fungovat, jo? Takže prostě tam se zrušily účty, tak já jsem teda byl odstraněný, přišel tam někdo jiný a pak už jim ty účty znova někde jinde založili a udělali. Ano, protože tam nefigurovalo to. Protože tam nefigurovalo persona non grata. Tak. Takže tímhle tím způsobem tebe jako fyzickou osobu v podstatě můžou zlikvidovat. A když bude všechno na karty, tak když nemáš účet, nemáš kartu. Takže si nekoupíš ani ten chleba. Ano. Chcípni hlady. Doslova do posledy. Tak, jak to říkám. Jo?
Teď jsem viděl nedávno v televizi, jak je to fantastický čip pod kůži. Ano. Jo, že si s tím otevřeš dveře, Švédsku, zaplatíš. Tadyhle to dávají tady do toho laloku mezi palcem a ukazováčkem. Vůbec nemluvím o tom, že Bible o tom píše už před 2000 lety. Ano. Že tohle to je konec lidství a konec civilizace. Že to je horší jak otrokářství. Protože i v té otrokářské společnosti ten otrok měl nějaká práva a byly mechanismy, aby těm otrokům, i když on sám jako otrok se nemohl ozvat, ale aby těm otrokům prostě to bylo zabezpečeno, to se hlídalo jiným způsobem. To je horší než to otrokářství. A v okamžiku, kdy si nekoupíš chleba, pak seš odkázaný na milost a nemilost lidí kolem sebe. S tím jde ruku ruce rozpad rodiny, kdy se prostě všemi možnými způsoby dělá všechno proto, aby rodina jako taková nefungovala. Ztráta majetku. Ztráta majetku. Protože když máš domek, byt, někde bydlíš, nemáš čeho platit nájem, ano, tak ti to seberou, skončíš pod mostem. Je to totá, a teďka a seš nezaměstnatelný. Protože i když vyhraješ konkurs na nějaký místo, nebo jdeš... Tak by ti neměli kam pojít si... Tak ti nemají kam dát výplatu. Jo? Je to totální likvidace člověka a pokud by tohleto se stalo, tak je to totální likvidace jakékoliv svobody. Protože pokud budou ti lidičky jako otroci makat, držet hubu a být rádi, že si za svoje peníze, které máme strašně nízký, úmyslně, tak z něco koupit, ale jakmile se někdo ozve, tak je opravdu odsouzený k smrti hladem. Ano, a přitom je to mimo zákon, zákon o tom to vůbec nehovoří, zákon to neřeší, jo, přitom zákon řeší takové věci, chceš si koupit auto, tak musíš mít účet, protože to auto je tak drahý, že je přes limit, který je stanovený, který musí být přes účet. Ano, můžeš si zapomnit, že když si chceš koupit auto, tak jenom do určitý částky zmíníš zaplatit hotovosti. Myslím si, že je to 300 tisíc. 300 nebo 400 tisíc nějak. A pak už to musí být jenom přes účet. Jenom přes účet. Je to zákon a opatření na zákaz nebo znemožnění praní špinavých peněz. No. Takže lidi, kteří si tady celý život šetřili do madrace a potom si chtějí koupit nějaký auto, no tak mají smůlu a musí si založit účet. No, aby to mohli udělat. No. Jo? Ale nebo dopravu baráku, nebo cokoliv prostě. Ano, ale ti lidi, kterými ty zablokovali ty účty, tak ty určitě neměli tolik peněz, aby si šli kupovat auto, že jo? Jo, anebo ty, kteří by ty peníze i měli, tak by museli držet hubu a krokat, jak se říká, protože jinak by to bylo, takže se tomu musíme bránit, to samý. Ale vem si, že Lidl už zavádí, myslím, že v Německu, jenom pouze bezhotovostní platby. Já do Lidlu nechodím, už dlouho nechodíme do Lidlu z jednoho prostého důvodu. Já jsem se totiž dočetl od lidí, kteří to mají zkušenost, že tam, aniž by to tam bylo, mi to tam malinkýma písminkama napsané, tak tam dávají do mouky ty brouky. Jo, takže Lidl a Tesco, myslím, takže my tam nechodíme do Lidlu, ani do Teska nechodíme. Jo, protože za prvé a za druhý jsme tam šli v době covidu, a já jsem tam měl velký výstup s tím sekuritákem, protože mě tam bez roušky nechtěl pustit. No, když mluvíš o sekuritáku, promiň, že tě přerušu, ale viděl jsem video z Velké Británie, kdy taky nějaký takovýhle obchodák, prostě jenom bezhotovostní platbu, chlapík si tam šel koupit něco, měl pytlík prostě za párko to, řekl, já to platit nebudu kartou, to je protizákonný, já to budu platit penězma. Ano, je to protizákonný. Řekl, já nestojí to, já nevím, libru, tak tam vysypal v drobných libru, tam se nejvrhli sekuritáci. On říká, co po mě chcete, já jsem zaplatil, tam jsou peníze. Jo? Nikde není zákonem daný, že se nesmí to prostě. Ano, já o tom vím. Takže jsou... Novinář. No,
Takže byla z toho aféra, ale to je přesně to, do čeho nás tlačej. Přesně tak. Digitální otroctví. Ano, ale abychom byli vůbec otroci. Já jsem tomu cekolitákovi říkal, řekněte mi číslo zákonu. Je to nařízení. Já povídám, že člověk se nemá řídit, nemusí řídit nařízeními, ale zákony. Jo. A jestliže mě tam nepustíte, tak mě omezujete. No, zkrátka, dobře jsem mu vyhrožoval, že upomínat policajty. A nakonec jsme si nevzali respirátory, protože jsme neměli. Tak jsme si vzali ty staré roušky, co jsme měli v kapse a dali jsme si je pod nos. Prošli jsme tam ono, jo, okolo něj a tam jsme si zase sundali, že jo. A zjistil jsem, že tam těch lidí, kteří to takhle dělali, bylo víc. No. Jo, protože to, co s náma udělali v tom covidu, tak to byla zkouška toho, co si necháme líbit. Ano. A nechali jsme si líbit všecko. Hodně jsme si to nechali líbit. No, takže to samý další věc. Otevřela, nedávno o tom mluvila ta duševní gigantka, paní Pekarová. To je největší duševní gigant v historii České, Slovenska a České republiky, co se týče politiky. To je opravdu takový duševní magnát. Tak hovořila o tom, zaprvé teda hovořila o tom, že se tady skončila nějaká fabrika na výrobu čipů v České republice a přestěhovala se do Německa kvůli energiím, že tam jsou hodně dotované. Ale ono to je, jak ona prohlásila, ale ono to je pro nás výhodné, protože z toho budeme mít taky nějak něco. Já nevím, co z toho budeme mít. Asi ty čipy, které zaplatíme dvakrát tak drahý. A ona prohlásila, že českou ekonomiku zachrání jedině euro. Všichni odborníci, které jsem tady měl, říkali, že ne. Ivane, jak se díváš na to přijmutí eura? Já ti odpovím tím, viděl jsi moje auto ze zadu? No, teďka. Ono už je pro popelnici. No, tak už tam mám x let, už to možná bude přes 10 let, nálepku s přeškrtnutým EU. Tak toho jsem si nevšiml. Jo. Naše členství v této organizaci je pro nás devastující. Jo? I bez toho eura. A to, co euro udělalo s ekonomikou na Slovensku, to je prostě do nebe zvolající. Nicméně ta likvidace bývalých socialistických zemí, která už v podstatě z nás udělala, slyšel jsem krásný termín, exploatovaná kolonie. Využívaná kolonie. To je přesně to, co jsme. Jo? Jsme bezprávní, poskytujeme pouze levnou pracovní sílu, zisky i všechny prostě pozitiva, která by mohla být z té výroby a z toho, co se tady děje, tak se realizují jinde. Jsme na úrovni využívané kolonie. Bohužel celá Evropská unie jde do kytek, takže o tom se můžeme pobavit posléze, nicméně je tam jednoznačný tvrdý vliv mocenské elity Spojených států, která tím, že do budoucna vidí v Evropě pravděpodobnou konkurenci, tak ji likviduje a likviduje ji systematicky. V podstatě všechny rozvinuté, technologicky rozvinuté výroby, které v Evropě jsou, tak se zavírají, ukončují a stěhují se většinou do Spojených států nebo do Číny, prostě někam jinam. A je to krásné. Hodně chodí do Spojených států, promiň, že jsem tě přerušil, protože tam je drasticky nižší energie jsou tam. Tam jsou nejnižší energie vůbec v tom vyspělém světě. Protože nejen, že nám Spojené státy zlikvidovaly ty plynovody pod Baltickým mořem. Jedničku, dvojku. Nejen, že nám díky tomu, že napřímo řídí takzvanou Ukrajinu, protože tam už Ukrajinci nic neřídí, tam všechno řídí dneska už odborníci ze Spojených států. Včetně Transgert, mluvčího ministerstva obrany Ukrajiny, amerického Transger, nebo Transgender. Transgender. Je to bývalý chlap, který se přeměnil na ženskou a ten dělá mužského mluvčího ministra obrany Ukrajiny. To tady napsali a byla tam i fotka na Novinkách. No to je strašného něco, ale promiň, já jsem vždycky čudu řeči. Takže
tam jdou další trubky, že jo, které jdou do Evropy. A takže jediné, co nám zatím Evropu jako takovou drží jakž takž nad vodou, tak jsou ty trubky, co jdou přes Turecko. Ovšem Erdogan je s velkým otazníkem, Erdogan, o tom se bavit nemusíme. A co nás mělo spasit, byl americký plynovod, americký repovod, který šel z Afriky nahoru na pobřeží Středozemního moře, odkud se to mělo vozit tankerama, a ten jde přes Niger. A tam se to otočilo. A tam se to takom otočilo. A chodili tam demonstrovat lidi s ruskýma vlajkama. No. Američany musel klepnout Pepka. Tak. No, takže Evropa je odsouzena k zániku, protože energie jsou základem výroby všeho a energie jsou v Evropě uměle vyhnaný velmi vysoko. Aby se zničila Evropa jako taková, protože ty fabriky, když se odstaví, tak co se týká chemického průmyslu, potravinářského průmyslu, tak většinou, nebo těžký průmysl, zpracování železa, to když jednou odstavíš, tak v podstatě to můžeš postavit znova, protože... Ano. Půl roku to trvá, než by se znova zapálila a rozběhla třeba... Vysoká pec, no. Jdeme na poslední téma, máme na to 4 hodiny. Mm-hmm. Ivane, já teďka čtu v našem mainstreamu zprávy z ukrajinského válčiště. Ano. A opět vítězíme. No ale na široký týdň, já jsem dokonce četl už, že ukrajinský mluvčí, ten transgender ženská americká, mm-hmm, chlap, americký převlečený za ženskou, mě by zajímalo, jestli je odoperovaný nebo ne, tak že si Ukrajina veme zpátky Krym. Jo. A útočí na všechny přístupové cesty, se tady u nás píše, a Rusko se neumí bránit. Ty máš informace, já nevím, jak se na to díváš ty. Já se divím, že ještě tady ta Ukrajina už neokupuje Moskvu. No, podle těch médií ano. Jo. Moment, když už mluvíš o té Moskvě, tak oni opravdu na Moskvu útočí, protože zjistili, že dronama to jde, protože přece jenom to Rusko je šíleně rozlehlé a zase nemá tolik obyvatelstva, aby bylo schopný to pokrýt. To není náš malinký flíček na mapě, kde je 10 milionů obyvatel a kde se dají ty hranice jako nějakým způsobem monitorovat, tam je to výrazně horší. Takže ano, tam mají šanci proletět, takže oni prolétávají, nicméně kolem Moskvy už oni za pochodu budují a zesilují tu obranu Moskvy i proti těm malinkým cílům, proti těm dronům. Ona, jejich účinnost je spíš mediální, než z vojenského hlediska. Z vojenského hlediska to v podstatě nic nedělá, ale je to mediálně dobře využitelné, takže se proti tomu hold musí nějakým způsobem ty Rusové postavit a funguje jim to. Nicméně, jako nevím, jak chtějí dobývat Krym, když přístupové mosty, které na Krym jsou, nemluvím jenom o tom známém velkém krymském mostu, který byl postavený v poslední době, tam těch mostů je víc, které Krym spojují s pevninou, tak všichni rozbombardovali. Tam je nádherně vidět, to se pak můžeme bavit i o psychice Rusa jako takového, jako příslušníka národa, protože tam přes jeden ten průliv tam je postavený most a viděl jsem krásný video, jak tam prostě ty Heimersy bouchly na tom mostě, díry jak hrom. No a to natáčeli z auta video, jak to tam bouchlo, tak on zastavil a když zjistil, že už Heimersy dobouchali, zapálil papirosu, zařadil jedničku a prostě mezi těma dírama to tam prokličkoval a jel dál. Jo. Takže nicméně, co tím chci říct, oni likvidují veškeré přístupové cesty na Krym. Takže jako to, že mediálně vykřikují, že chtějí získat Krym, to já chápu, že ho chtějí získat, protože o tom mluví už x let.
Nicméně z vojenského hlediska dělají všechno pro to, aby Krym byl odtržený od zbytku Ruska. Situace, reálná situace na frontě je taková, že nejsou vojáci. Technika, která je na frontě používaná, už je, abych to nepřehnal, tak ze 40% už není sovětské, ale západní výroby, to, co mají Ukrajinci. Ukrajina teď vydala nově zákaz na vycestování všem osobám mužského pohlaví od 16 let, to znamená, už nemají vojáky. Jak to, že jich tady je tolik těch kluků, co se tady prohánějí? Ty jsem utekli ještě včas. A co já mám informace, tak dneska, když chce chlap utíct z Ukrajiny, tak ho to stojí zhruba 4 tisíce dolarů. Já jsem četl 5. No, dobře. Různý, no. Takže i kdyby ty 4, no, a čet jsme levnější, tak když si víme, že hřivna je 40 halířů nebo kolik. Vůbec nemám ponětí, kolik. A ty ve stavebnictví, když on si vydělá nějakých 40-50 tisíc, ten Ukrajinec, tak z toho živí nejen sebe tady, ale ještě rodinu tam, tak těch 4-5 tisíc dolarů je obrovská rána pro ně, jo, aby se dostali. Takže je to dělaný zase jenom pro bohatý. Je to dělaný pro bohatý. Přesně tak. Jo, jako všechno. Ten, kdo má tu vysokou úroveň, kdo má ty vysoký příjmy, tak ty se v tom Kyjevě baví, že jo? Ty tam chodí na diskárny, ano. Jsou obložený krásnými, dlouhovlasými, dlouhonohatými mladými ženami a vozej si zadek v autech, o kterých se nám ani nesní. Nicméně země jako taková je úplně ekonomickém rozkladu. Tam v podstatě Ukrajina žije z Evropy a žije z Ameriky. Jo, z těch peněz, které jsou tam daný, a to nemluvím o to, že tak třetina z těch peněz se rozkrade. Já bych řekl ještě víc, protože já jsem se přečetl a teďka upozorňuji, bylo to na alternativních webech, takže to není ověřené, ale že prezident Volodymyr Zelenský si přišel za dobu svého prezidentování už zhruba na miliardu přepočtenou na naše koruny. Na miliardu korun. Z čeho? Samozřejmě z těch peněz, které se šikovně odklánějí. A přečetl jsem si na mainstreamu, a teď to je otázka na tebe, co tomu říkáš, že se začali prověřovat členové ukrajinské dumy, protože si najednou všichni ho rychle kupovali drahé auta, jako třeba Mercedesy, ty SUVčka veliký, ty za těch 4,5 milionů na naše peníze. A nemají na to podle těch videů, takže se začali prošetřovat. Tak to jsem si přečet v mainstreamu, ale už jsem si nepřečet, jak, co vyšetřili. Jo? Asi to moc nevyšetřili, protože například ty lidi, kteří jsou v těch vojenských komisariátech, kteří v podstatě lovějí ty Ukrajince, aby je oblíkli do munduru a poslali na frontu, tak ty přestože to jsou obyčejní úředníci v uniformách, tak ty si staví baráky jak paláce, protože když chce někdo, aby si ho nevšiml, tak musí já uplatit. Tam jsou obrovské úplatky. Jo? Mimochodem na Ukrajině se brali úplatky vždycky. Jako já, když jsem tam byl, tohle to byla moje zkušenost zhruba z 10. roku, protože jsem si dovolil jet přes pozemní hranici, ne letadlem, tak chtěl po mně úplatek, řekl si o něj jako dost neurvale. Takže mě naběhly žíly a mě najednou naskočila ruština naprosto plyně, tak jsem se řval, že jsem podplukovník, že jestli teda chce po mně nějakou korunu, ať mi zavolá svýho šéfa. Říká, já se budu bavit jenom s podplukovníkem, ale to by nic nedám. Tak na mě koukal chvíli blbě, pak zavřel pas a vrátil mi ho. Jo. Ale to je strašný, protože tohle normální člověk si tohle dovolit nemůže. Ano, jo. Je to tak.
Ivane, ještě jednu věc, co mě zajímalo. Já jsem se přečetl, bylo to přepsané z ukrajinských zdrojů, že prý Rusko má už 250 tisíc mrtvých po dobu teda roka půl války. A pak jsem si přečetl z izraelských zdrojů na popud Honzy Skalického, že poměr ztrát mezi ruskou a ukrajinskou stranou je v průměru 7:1. Ano, 1:7. Jo, to znamená, že jestliže oni říkají, Ukrajinci, že 250 tisíc Rusů už zařvalo, bylo zabito nesmyslné válce, no tak kolik musí být těch Ukrajinců? Tam už jich musí být přes milion mrtvých. Co se týká Ukrajinců, tak těch bylo 42 milionů zhruba předtím, než to začalo v tom 14. roce. Jo? A dneska reálné odhady je 26 milionů. No, to je teda paráda. A jinak původně... Něco uteklo do Evropy, něco uteklo do Ruska, ale v podstatě... Asi 3 miliony Ukrajinců utekli do Ruska. No, ale v podstatě Ukrajina dneska už je podle amerických výzkumů je ve stavu, v jakém byla Paraguay, to byla válka Paraguay-Uruguay, kdy přišli o všechny mužské v populaci a v podstatě tam zůstaly jenom ženy. Jo. Protože po té válce tam zůstali kluci nějak do 10 let a starci nad nějakých 60. A to v Jižní Americe udělalo obrovský průser. On teda pak to nějak vyřešili, protože jsou to všechno latinoamerický ty, takže tam to. Ale tohle to čeká Ukrajinu. Tam nebudou chlapy. V 91. roce, když se rozpadl Sovětský svaz, tak Ukrajina měla 49 až 52 milionů obyvatel. Jo, některé ty zdroje, co jsem se tak koukal, tak ukazovaly konce 55 milionů lidí. To znamená, že od toho 91. roku do teďka to spadlo na polovinu. No. Ale to ono začalo utíkat, protože oni utíkají ty lidi. Oni utíkají a jednak se nerodí. A nerodí se. Já vím, já jsem zaměstnával v 92. až 96. roce, tak jsem byl spolumajitelem velký firmy. Zaměstnávali jsme asi 37 lidí a mezi tím jsme zaměstnávali i dva kluky Ukrajince, kteří sem přišli na práci už v 93. roce a byli to teda, jeden byl vyučený automechanik a druhý byl vyučený opravář zemědělských strojů, ten Vadim, ale ten byl šikovnější. Tomu jsme potom mohli stěžovat i třeba generálky motoru, jak byl šikovný a pracovitý. No a už tehdy ve 93. roce říkal, že jsem musel jít pracovat, protože ty peníze musí posílat rodičům, kteří nemají práci a jinak by umřeli hlady. V 93. roce. No, takzvaná zlatá 90. léta byla šílená nejen na Ukrajině, ale i v Rusku. Jo. Tam byl hlad, to bylo šílený. Za ty lety gorbačovsko-jelcinovské období v podstatě ztráty na území bývalého Sovětského svazu, lidské ztráty, byly větší než lidské ztráty za druhé světové války. Strašný. Vážení přátelé, uběhla hodina s Ivanem. Proto to bylo rychlý. Takže vy můžete psát SMSky Ivanovi Kratochvílovi na telefon 731 720 756. No a my ve 8:45 se tady opět s Ivanem sejdeme u mikrofonu a budeme si povídat dál, a nebo případně, když bude hodně otázek, tak bude Ivan odpovídat na otázky. Takže teď si pustíme nějakou písničku a ve 8:45 opět naslyšenou. Těším se. Je po přestávce a já ještě jednou tady vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj. Ahoj, dobrý večer všem. A podíváme se, vážení posluchači, se podívám na to, kolik tady je dotazů. Je jich tady dost, takže se do ní dáme hned. První z nich. Beru je tak, jak přišli. Zdravím všechny příznivce Svobodného rádia. Zároveň i vás,
Pán Kratochvíl je prostě jednička, s pozdravem Karel Bartoš od Uherského Hradiště. Tak to dotaz nebyl. To nebyl dotaz, takže, ale děkuji za pochvalu. Tak se jedničko nějak vyjadří, ano. Tak já si myslím, že Ivan Kratochvíl patří k našim nejčastějším, jedním z nejčastějších hostů a z nejlepších. Je to tak. Velice dobře se nám tady spolu povídá, je to tak. Tak děkuji za to, ale doufám, že se ještě pořád mám na čem zlepšovat a že to bude čím dál tím lepší. To já taky. Teda osobně myslím. Dobrý den, pane kapele, prosím vás, od včerejška nevysílá Svobodné rádio na Facebooku. Prosím, bude to stále, nebo je to mimořádná situace? Děkuji, Květa Trávinčková, věrná posluchačka. Je to přechodné, protože nám odešel počítač, který to na ten Facebook posílá. Aha. Takže ve opravě, jakmile se opraví, tak to bude fungovat. To musí být speciální počítač, který jde přímo na ten Facebook a na YouTube. Takže jestli nás paní posluchačka poslouchá jenom na Facebooku, taky prosím vás, vy, kdo ji znáte a posloucháte nás, taky poraďte, aby nás poslouchala na www.svobodne-radio.cz. Tam vysíláme pořád a bez poruch. Výborně. Tak teď vezmeme telefon z Německa. Dobrý večer. Slyšíme se? Tak nám to nějak nevyšlo. Takže vemu další telefon. Tak halo, halo, slyšíme se? Dobrý den, dobrý večer, pane Kapale, pane Kratochvíle, vás taky miluju, boba. Já jsem Milena z Německa, ale nemluvte, já vás neslyším, je to hrozně rušený. Já bych chtěla se vrátit k včerejšímu pořadu, k té evropské volbě, teda k volbě do Evropské unie. Slyšíte mě? Ano, slyšíme. Jo, já si nemyslím, jak si myslel váš host včera večer, že by to bylo nedůležité. Já si myslím, že to takový lakmusový papírek pro ty naše české nebo německé volby. A prosila bych vás, abyste lidem vysvětlili, jak je to v těch evropských volbách, že to AFD a vaše SPD, že tam nejsou zvlášť, ale že jsou tam různé frakce, které jsou dohromady a že kdyby teda AFD a SPD u vás mělo hodně hlasů, že by to něco přineslo. To bych byla ráda, kdybyste posluchačům vysvětlili. Paní Mileno, my to tady říkáme už rok. Já vás vůbec nemůžu slyšet, já budu poslouchat v rádiu. Děkuji, nashledanou. Tak to je asi něco na přenosu. Tak pro paní Medenu do Německa, my to tady říkáme pořád, že jsou tam frakce a že jak AFD, tak SPD je frakce ID, tedy ID, a spolupracují tam. Takže pan Skalický to včera myslel jinak. Pan Skalický myslel, z pohledu posluchačů, z pohledu voličů, nejsou evropské volby tak důležité jako ty sněmovní. Nemyslel, že nejsou, ale z pohledu voličů. Protože to v té Evropské unii, ten Evropský parlament není zákonodárný parlament. Oni tam pouze schvalujou nebo neschvalujou a těch vlasteneckých stran, teda ta frakce ID, to jsou vlastenecké strany, tak ti tam jsou v menšině, takže nic neprosadí. Tak to bylo myšleno. Nicméně, když už ten parlament je, tak je dobře, že ta frakce tam je, protože ano, samozřejmě, se dostanou mezi lidi myšlenky, které se jinak ven nedostanou. Ano, oni jim tam sypou do toho soukolí písek. Tak. Takže proto je důležité chodit k těm volbám do toho Evropského parlamentu. A taky je důležité ten to Evropskou unii zrušit. Tak si vezmu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. No, slyšíme se. No ano, tady Karel Čech.
Povídejte. No, já jsem chtěl říct, vy jste se bavili před chvilkou o té Ukrajině, jak tam lidi opouštějí Ukrajinu, ale tady chybí informace o tom, že prakticky to jsou mladí lidi, maximálně střední věk, a důchodci zůstávají na té Ukrajině, ty starší lidi tam zůstávají. Takže není ani kdo by se tam narodil, není ani prostě žádná prostě síla mladých lidí, který by tam tu Ukrajinu podvedlo. Takže já bych byl rád, kdybyste vždycky zdůraznili to, že to jsou mladí lidi, kteří, to je ta budoucnost té Ukrajiny, který utíkají tam odsaď, že to tam absolutně stárne. My to tady říkáme už od samého začátku toho konfliktu. Opakovaně říkáme na Svobodném rádiu i naši hosté, a ještě se vyjádří Ivan, že to jsou lidé, kteří se utíkají, především muži ve vojenském věku, a že je to podivné. Takže my to tady opakovaně říkáme. Ivane? No, já to moc často neslyším, takže bylo by to možná dobré opakovat. No právě, to je ono. Vy nás slyšíte jenom občas a my to tady říkáme skoro pokaždé, víte? Takže jo, děkuju. Pane Kapal? Ano. No, já vás poslouchám každý večer skoro. Tak to musíte slyšet, že to tady říkáme dost často. No, tak já se omlouvám. No, možná, ne, v pořádku, pořádku. Díky. Taky, děkuji, nashledanou. Ivane, co ty říkáš na to, že utíkají ty lidi právě v tom mladé věku? To jsou ty, kteří na to mají ty peníze. Jsme se o tom zase dneska bavili, že jo? Jednak jsou to lidi, kteří mají na to peníze, to jsou ty, kteří šli v té takzvané uprchlické vlně za těma dávkama. A pak jsou to samozřejmě zase z druhé strany lidé, kteří šli za prací, a za prací ti krajánci vždycky bývali mladí muži, kteří se pak vraceli zpátky s penězma nebo s tím. Víš, co je zajímavé? Mm-hmm. Ti lidé, co sem chodili za prací před tou válkou, tak ti sem skutečně chodili za prací. Ano. Ale teď jsem se nedávno dočet i na našem mainstreamu, prosím, že jenom velmi malá část těch Ukrajinců chce pracovat. No, ty, kteří jsou tady na dávkách, samozřejmě jdou za dávkama, protože ty dávky jsou nastaveny takovým způsobem, že pokud má někdo z nich takový ten sebevražedný nápad se stát normálním občanem, jako jsme my, tak se mu stane to, že najednou přijde o spoustu peněz, protože se zařadí v podstatě ekonomicky jako každý český občan. A pak se nestačí divit, z čeho my musíme tady žít. Teďka navíc ještě od 1. srpna, dneska máme 10. srpna, tak od 1. srpna platí, že už se musí ty běženci ukrajinští platit za ubytování, že už to nedostávají zadarmo od státu. No. A už vznikaly problémy, a já jsem to četl na nějakém mainstreamu, nevím na jakém, že byli v nějakém penzionu a ta majitelka, nebo ty majitelé toho penzionu jim řekli, že buď budou platit normální nájem, a nebo že půjdou, a oni řekli, tak nás zkuste vyhodit. My jsme Ukrajinci a zavolejte policii a uvidíte, co se bude dít. No, ale budeme muset jako... Budeme muset to dělat, přesně ano. Tak. Jo, protože oni opravdu si myslí, že jsou übermensch. Tak jdeme dál. Krásný večer, pánové. Jak bych shodnotila působení Ivana Kratochvíla? Není mi známo, že by Ivan někde působil, a není se čemu divit, když mu systém k tomu vytvořil takové podmínky. Ale vlastně působí svým charakterem a prostě tím, jaký člověk je. Velice si ho vážím a vzkazuji. Zůstaň takový, jaký jste. Oba zdravím a přeji hezký večer. Vytrváme. Katarína Benke. Takže zdravím Katarínu, já budu muset zavolat, ale něco se s váma chci domluvit. Ale Ivan působil. Ivan byl místopředseda Aliance národních sil. A jakmile na něj dopadla tvrdá pěst
dělnické, to už vlastně neříká dělnické, ne. Je to už kapitalistické. Kapitalistické moce. Třídy. Ano. Tak byl paní tehdejší samozvané předsedkyní, byl s tou paní předsedkyní samozvanou, vyloučen stejně jako v celé vedení Aliance národních sil, které za Ivanem stálo. Ivane? No, jako byli jsme dva místopředsedové, že jo, Karel Hais a já. No a já v té době na státním léčebném pobytu na Ruzyni. Takže jsem se po té, co jsem se dostal tam odsaď, jsem se dozvěděl, že už nejsem ani místopředseda Aliance národních sil, ale už nejsem ani členem Aliance národních sil. No a kromě tebe a Karla Hajse to bylo ještě někdo si říkal, ještě jeden. No já a Karel jsme byli místopředsedové, takže jsme byli jako zářný příklad. Jako stáli za námi spousty lidí. V podstatě můžeme říct, že to byla, řekněme, moravská opozice, byla tam spousta lidí, především z Moravy, ale i z východních Čech. To prostě měli jsme za sebou velkou významnou část Aliance národních sil, která potom... No, protože ty jsi byl nejvýraznější a vůdčí osobností té Aliance národních sil. A předtím jsi byl ještě i velitelem těch vojáků, československých vojáků za mír. Ale toho mě nikdo nezbavil, to ještě de jure, v podstatě pořád jsem, akorát, že tento tento spolek ano. Byl obžalován, stejně jako jsem byl, ne obžalován, byl obviněn, tak pardon, aby jsme dodržovali, byl obviněn stejně jako já, takže tento spolek má podle zákona kurátora nebo něco takového, aby mohli jako justice s tímto spolkem nějakým způsobem... Zkrátka, aby nemohli fungovat. Aby jsme nemohli normálně fungovat. Ano. Přesně tak. Takže to jenom pro Katarínu, že Ivan působil dlouhou dobu a v podstatě v roce 2015... Když odstoupil z tohohle toho Marek Obertel, tak se stal velitelem Ivan Kratochvíl a od roku 2015 já jsem ho sem pozval jako velitele československých vojáků v záloze za mír. Ty to si byl... to pamatuješ takhle podle datumu? Ano. Bylo to, klobouk dolů. Bylo to v roce 2015, bylo to na podzim, Ivane, a bylo to po té demonstraci, která se dělala na Klárově, jak se tam jak měla přijet ta Merklová a jak se tam házeli ty škrpále. Tak. No a měli se tam házet vajíčka a ty vajíčka se ku podivu, prostě ten člověk, co si vybalil ty vajíčka, by je házel, tak člověče upad, jo, chudák tam. Jako v tom davu se neudržel na nohou a upad. No. Takže od té doby, ale tam Ivan působil jako velitel, velice významný, no právě proto je taky obviněn. Jo, protože to byla, jak jsem tam četl potom v těch novinách, militantní skupina usilující o státní převrat. Pak jo. Ano. No, ale každopádně si působil na té scéně, si byl velice známý a významný člověk a zůstal si takový, jaký jsi byl. No. Děkuji za pochvalu. Takže zdravíme Katarínu Benke. Káčo, děkuji. A jdeme dál. Dobrý večer, k té digitální měně jsem viděla na YouTube fronty, ale fronty jak had dlouhý mladých lidí, čekající na čip pod kůži. Je vidět, jak jsou doslova mladí lidi sfanatizovaní. A právo na hotovost si chce dát Rakousko do ústavy. Hezky večer, Silvie Ústí. Rakousko už to tam svobodní, to tam navrhovali, to FPE, ale zatím jim to tam neprošlo, takže se o to usilujou. Ivane... Neprojde jim to samozřejmě, protože to je nadnárodní tlak, to je tlak v podstatě lidí, kteří si myslí, že vlastní země kouli. No, globálních mocností. Takže ty udělají všechno pro to, aby to neprošlo samozřejmě. Ty mají koupený v podstatě celý to západní společenství. Nicméně díky procesům, které dneska už probíhají ve světě, i když to prosadí v takzvaném západním světě, tak to neprosadí na celé země kouli a tak, jak ta
naše slavná západní úpadková společnost odchází z dějin zeměkoule, tak i tento prvek podle mě skončí. Ale bude to chvíli trvat ještě. Já doufám, že se to vůbec teda jako nezavede. Ale tady z té SMSky paní Silvie z Ústí, tak tady je jasně vidět, na koho a proč se devastuje školství už 30 let, ano, aby právě vychovávalo tyhle ty lidi takovýmhle způsobem, kteří si myslí, že to je pro ně jednodušší, a přitom si neuvědomí, že si sami tleskají svému zotročení. Ale oni si to neuvědomí, protože u nich není analyticko-syntetické myšlení. Nikdy a nejsou schopni prostě si ty fakta, ano, poskládat dohromady. Přesně tak, protože to nikdo neučil. Ano. A navíc, musíme si uvědomit ještě jednu věc, Ivane. Máme tady BRICS. Založilo to 5 států. Brazílie, Rusko, Indie, Čína a South Africa, tedy Jižní Afrika. V současné době se do toho BRICSu hlásí 30 až 50 států světa. Ano. A vypadá to, že se uvažuje o založení nové měny zlatem kryté, což by znamenalo, že BRICS bude mít svoji centrální banku. To za prvé, a za druhé, že americký Fed ztratí svůj výsadní postavení petrodolaru na země kouli. Na země kouli a rezervní měny. Což v podstatě je i příčina té války na Ukrajině, kdy Amerika válčí s Ruskou federací, Amerika s Evropou. Evropa jako kolonie, poslušný mopslík, musí poslouchat pána, tak válčí do posledního Ukrajince s Ruskou federací. A pak bude válčit do posledního Poláka, posledního Slováka, Čecha, ano, Litevce. Ano, posledního Slovana. Tak. Takže pokud se teda nezhroutí, jo, tak máme tady další telefonát, tak jestli se mi to podaří vzít, už to nevydržel, tak vemu další SMSku. Dobrý večer, Vespolek. Zelenský chce Krym zpět pro své sponzory ze zámoří, neboť vojenská základa na hranici Ruské federace by se hodila, že? A co na to Krymané? Pochybuji, že budou souhlasit, zvlášť když v referendu rozhodli, kam chtějí patřit. Jinak pan Kratochvíl je prima kluk a vždy si ho ráda poslechnu, neboť jsme na stejné vlně. Krásný večer, přátelé, dokud dýcháme, máme naději. S pozdravem, Jiří Langmajer. Děkuji za pochvalu. Co na to Krymané? No, Krymčané se vyjádřili už v tom referendu, které tam proběhlo. Krymčané se vyjádřili i svými skutky v době, kdy tam začínali Azov a tyhle ty pravý sektor dělat spanilé jízdy, kdy chtěli pomocí různých nástrojů přesvědčit místní obyvatelstvo, že jako ukrajinská vláda je to pravé, tak ty se jim samozřejmě postavili na odpor. A k nějakým masovým krveprolitím tam nedošlo právě jenom díky tomu, že tam byla ještě ruská vojenská základna, která prostě že to tam prostě ten pořádek jako uchovali. Navíc o tom, co si myslí Krymané a vůbec Rusové, tak nám tady říká válečný zpravodaj Milan Zadělák, který tam má přímo kontakty. Ten nám tady už poslední, když tady byl minulý týden, tak myslím, že to bylo minulý týden pondělí, tak jasně říkal... Nezavěšujte, prosím. Vyčkejte na spojení. Please do not hang up. Your... Se nám do toho zamotalo něco. Okay. Takže se omlouvám posluchačům i tomu volajícímu, protože jsme to museli doříct. Takže to, co se tam děje, tak to máme z první ruky, protože on tam má přímo kontakty. A dokonce v jednom z předešlých pořadů jsme s jednou obyvatelkou Krymu hovořili přímo po telefonu. Hezky. Já teda z Krymu mám krásné zážitky. Když bylo 5. výročí tohoto referenda, tak jsme tam byli zrovna se senátorem Jaroslavem Doubravou. A Lenkou Procházkovou. Takže tam to
ty zážitky byly opravdu výrazně emocionálně pozitivní. Všichni to říkáte. Všichni, kteří se tam byli a já se s nima hovořil, tak to říkáte. Tak teď je mu ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, Příhoda, panu telefonu. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobře. Dobrý večer, já vás zdravím i pana Kátochvíla. Já bych se chtěl zeptat, já jsem slyšel projekt pana Vladimíra Putina, který říkal, že jsou zabezpečené nějaké zdroje pro vojáky Ruské federace v případě úmrtí a zranění vojáků. Já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem Česká republika řeší to, že vlastně, kdyby naši lidé šli do války, jakým způsobem je ošetřeno vlastně hypoték, půjček, prvních věcí, jako je možné, že třeba zemře voják v naší republice, v podstatě se vojenské služby týká i žen, i mužů, v případě úmrtí, jakým způsobem vlastně zabezpečí republika to, že vlastně ta žena a ty děti toho může nebudou vytopnutí v baráku, bankáři, tak to nevětne i nemovitosti. Jasně, ano, ano. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Mějte Díky, se krásně. Díky, nashledanou. Tak v současné době nějak, protože tam jdou dobrovolníci. Já jsem se přečetl minulý týden, že prezident Pavel podepsal osmi žadatelům povolení, aby mohli bojovat na Ukrajině proti Rusům. Dalším 24 to zatím nepodepsal. Tak tito lidé jsou dobrovolníci, ti bojují na své riziko. Když by přišli o život, nedostaneme nic. Co se týče vojáků z povolání, zeptám se na to Ivana Kratochvíla. No zatím tak, jak je to postaveno, tak ti lidé, kteří jsou tam od nás, tak v podstatě porušují náš zákon. Protože když dostanou povolení od prezidenta, tak ne. To je výjimka. No, já jsem to chtěl říct. Jako teď. Takže aby nebyli postižitelní, tak dostávají pardon generální už jakoby milost dopředu. Jo? A akorát musí sloužit na té správné straně. Ano. Je to služba v cizí armádě. Takže ty lidi, je to jejich dobrovolné rozhodnutí, je to jejich boj. A je to jejich riziko. Tam prostě s náma nic ne to. V případě, že dojde k tomu, že se Česká republika zapojí do tohoto konfliktu s regulární armádou, pošle tam regulérně lidi, tak samozřejmě těmto, pokud tam padne ten voják, tak ta vdova má nárok na nějaký vdovský důchod. Tam už to řeší potom vojenská správa sociálního zabezpečení, záleží podle odsloužených let a v podstatě je to jako kdyby, když se tam dojde ke zranění, k invaliditě, tak je to v podstatě něco jako pracovní úraz. Jo? Ano, ano. Já jsem četl nedávno u vojáků, kteří byli ženatí, měli rodiny a padli v Afghánistánu, takže právě od tohoto sociálního armádního zabezpečovacího úřadu v podstatě dostávají ten vdovský důchod ve vyšší žoldu, ve vyšší platu. Vdovský a siročí důchod. Ano. Jak je velký, to nevím. Já jsem tam přečetl, že se to blíží k tomu žoldu, který tam ty vojáci brali. No. Je to možný, protože ta pravděpodobnost, že tam někdo padne v těch misích, byla nízká. Jo? Mm-hmm. Tady pravděpodobnost, že ten člověk tam padne, je velmi vysoká, takže můžou dopadnout naprosto stejným způsobem, jako dopadli američtí vojáci, kteří se vrátili z Vietnamu. Ano, ano. Jo? Že prostě on dostane nějaké sociální zabezpečení, nicméně mu to bude stačit tak maximálně na to, aby si zaplatil nájem nějakého 1-1. A taky většina z nich skončila na drogách. Přesně tak. Protože byli zvyklí z té války brát drogy pravidelně. No a hlavně ten stres a oni přišli s nějakými představami, nějak posunutou psychikou a ta psychologická pomoc na návrat do normální společnosti nebyla dostatečná, takže ty chlapi to pak nezvládli. Jo? Psychicky nezvládli, začali chlastat, začali si i ty, kteří se nebrali předtím drogy, tak spadli do toho, protože
neviděli svoje místo v té společnosti, prostě. Neuměli se tam zpátky zařadit. Ano, ano, to je. Ale podobné problémy měli i vojáci v zálivu, v té války v zálivu. Syndrom z války v zálivu byl obrovský. Ano. Tam ještě navíc hráli i role to, že oni tam do nich spali různé preparáty, které ani nebyly pořádně ověřeny, takže to mělo i důsledky na zdraví, ale i na psychickou rovnováhu. Tak, další. Zdravím, pánové, u nás v Brně Ukrajinci dostanou byty a pronajímají je. Chovají se jak dobyvatelé a my porobení. Píše Libuše Dosedilová z Brna. A ještě je mi líto včerejšího vysílání. Bude se opakovat, paní Libuše, když se to poslouchala na YouTube, to vypadlo, ale znova říkám, je lepší poslouchat v současné době, než bude opravený ten počítač, tak je poslouchat lepší na našich stránkách. Znova je opakuji. www.svobodne-radio.com a na tom se objeví naše stránky. Vlevo nahoře žlutý obdélník, kde jsou tlačítka, zmačknete vysílání a už je to slyšet a hraje to bez problému. Takže nemusíte poslouchat na YouTube, stačí to poslouchat na našich stránkách. A ten pořad samozřejmě bude opět nejdřív daný na YouTube, včerejší s panem profesorem, teda s Janem Skalickým, stejně tak s panem profesorem Budilem. A až teprve po nějakém čase, už se to tady vysvětloval, proč, tak to bude v našem archivu. Mm-hmm. Tak, na Ivana tady dotaz nebyl, takže bych prosil na Ivana dotazy. Dobrý večer, už v první polovině 90. let nám vyprávěl kamarád, který si zařídil veterinární ordinaci v malé vesnici, kde tam pracuje hodně ukáček, aby mohli posílat peníze domů. Ale vždy na ně nastoupila ukrajinská mafie a skoro všechno jim sebrala. Pane Kratochvíle, jak vidíte další průběh a budou do toho zatahovat i nás? Jak z toho svinstva ven, než se v něm utopíme? Děkuji a zdravím oba. Blanka, to je z Brna. Paní Blanko, to je běh na dlouhou trať, protože dobře, budu mluvit v obecných termínech, abychom náhodou někoho nějakým způsobem neurazili nebo to. V takzvaném ultimátu Rybkova, které bylo vydáno před zahájením té operace na Ukrajině, bylo řečeno, že cílem politiky Ruské federace je demilitarizace a denacifikace Ukrajiny jako takové. Díky politice Evropské unie, když byla zahájena ta horká fáze té operace, tak se spousta lidí, kteří, řekněme, jsou vyznavači těch přímo až nacistických myšlenek, tak se dostali do Evropy. Problém s tím mají Poláci, ale Poláci díky dlouhodobému soužití s lidmi, kteří žili na území Ukrajiny, především teda Lvov, okolí, prostě na Haliči. Ano, na Haliči. Tak pořád mají ještě v paměti tu volyňskou rezňu, takže oni si na tohle to dávají pozor. Horší je to s námi a se Slováky, protože my tuhle tu historickou zkušenost nemáme až tak velkou. I když je pravda, že například pluk číslo 1 ministerstva vnitra československého byl založen právě proto, že tyhle ty banderovské bandy přecházely přes naše území, vypalovaly vesnice, znásilňovaly ženy a vraždily muže. A to všechno několik let po skončení války. Tak nicméně nebylo to až tak masové, aby to zůstalo v paměti národa jako takové. Takže pokud
Ruská federace bude chtít toto svoje prohlášení opravdu realizovat do mrtě a bude muset, protože jinak tento problém se jí za generaci, za dvě obnoví a dostanou se zase tam, kde byli teď, to znamená, zase budou muset likvidovat nacistické bojůvky, tak to budou muset provést i tam, kam se ti Ukrajinci dostali. To znamená, budou muset jít i do Evropy. Jakým způsobem to bude děláno, nakolik budou spolupracovat ty jednotlivé země, to je otázka. Já si to umím představit jako tím, že v rámci dohod, které budou uzavřeny na závěr tohoto konfliktu, protože každý konflikt končí podepsáním nějakého papíru, většinou to bývá papír o kapitulaci, tak tentokrát to bude určitě doprovázeno nějakou dohodou, kde bude podpis jak Spojených států, tak evropských zemí. A jsem přesvědčen o tom, že bude umožněn návrat Ukrajinců zpátky na Ukrajinu, aby si mohli obnovovat svoji zemi, ve které se narodili. Takže pokud se někomu nebude chtít, tak mu v tom pomůžeme. Aspoň to je moje představa. Mm-hmm. Protože to, že by tady na našem území někdo uplatňoval svoji jurisdikci, ať už je to Rusko nebo Spojené státy, Německo, Čína, Švédsko, Maroko nebo kdokoliv jiný, je pro mě nepřijatelná. Jsme český národ, jsme český stát, ať už v jakkoliv velikosti, a o svých osudech si budeme rozhodovat sami. To je pro mě premisa číslo jedna. A lidé, kteří sem byli vpuštěni, ať už to bylo z jakýchkoliv důvodů, tak si své problémy nesou sebou. To znamená, zase si své problémy budou muset odníst zpátky. A je mi jedno, jestli je to Ukrajinec, nebo je to Sudánec, nebo je to Egypťan, nebo Syřan. No jo, jenomže já jsem si přečetl na Novinkách, že podle průzkumu se 3/4 Ukrajinců, kterých tady u nás je oficiálně asi 380 tisíc, neoficiálních je tady koro milionů. Ano. Takže 75% těch lidí se už na Ukrajinu vrátit nechce. A protože říkají, co by jsme tam dělali, když je to zničená země. Obnovovali. No ale to je práce. To mě... Ano, to je práce. Když po skončení druhé světové války byla zničena Varšava, tak taky všichni šli obnovovat Varšavu, ať se jim chtělo nebo nechtělo. A je to otázka působnosti našich orgánů, kteří mají zabezpečovat naši suverenitu, to znamená našich mocenských složek, aby toto bylo uplatněno. Tak, protože máme málo času, tak vemu jenom důležité věci. Tak, zdravím vás, pane kapele, zdravím i pana podplukovníka Kratochvíla a samozřejmě posluchače. Rád bych se zeptal pana podplukovníka, jak vnímá vyhrožování ECOWASu Nigeru použitím síly s přihlédnutím k podpůrným vyjádřením okolních států pro Niger. Jak by mohla dopadnout taková intervence z vojenského hlediska a zda si myslím, že by se tímto de facto mohla odstartovat třetí světová válka. Děkuji s ústou Slavo Kiš z Komárna. Třetí světová válka se tímto neodstartuje, protože třetí světová válka je především válka mezi Spojenými státy a Ruskem. Jaderná válka, která by zničila zeměkouli jako takovou. Toho se bojí všichni. Co se týká frankofonní části Afriky, ten pás Sahelu, o kterém se tady hovoří, v podstatě je momentálně v národnostně osvobozeneckém hnutí. Tam ty lidé si konečně berou to, co jim patří, a oni se nebrání k tomu, že by obchodovali s Evropou, že by obchodovali s Francií,
ale chtějí obchodovat s nimi za světové ceny. A ne to, že oni, tak jako my v Evropě, tak i oni vůči Francii, pouze pracovali otrocky, nicméně veškeré zisky z jejich práce se realizovaly ve Francii. Když si vezmete, že v Nigeru, abych nekecal, 60, nebo já si ty čísla pořádně nebylo, 60% lidí nemá doma elektriku. Řeknu to ještě jednou. Nemá doma elektriku. A přitom v podstatě všechny jaderné elektrárny ve Francii, a Francie má 60% výroby elektrické energie z jaderných elektráren. A největší počet jaderných elektráren v Evropě. Ano. Tak všechny jedou na tenhle ten uran. A z Mali. No, Niger a Mali. Niger a Mali. 100 liter tady z toho Sahelu. Ano, z té oblasti. Takže v tom okamžiku v Evropě stoupne cena elektrické energie objektivně, protože tyhle ty lidi budou chtít ten uran a to zlato, co se tam dováží. A to zlato taky těší Nigeru. Tak za světové ceny, protože chtějí ten národ postavit na nohy. Takže to je ten obrovský problém. To, že Ecovax tekon haraší zbraněma, to je fakt. Nicméně zase spousta dneska už, řekněme, na své nohy postavených afrických států stojí za Nigerem. Takže ten konflikt by nedopadl velmi dobře a i když Ecovax bude podporován Francií, protože ta v tom má obrovský zájmy, v podstatě její životní úroveň stojí a padá s tím, nakolik bude moct využívat africké zdroje, tak nemá šanci, protože za těmito státy stojí Čína a stojí Rusko. A ne náhodou tam v těchhletěch osamostatněných zemích, ne náhodou tam mávají ruskými vlajkami a vlajkami Wagnerovců. Ano, ano, oni tam zvou. Jinak bylo to, třeba zvěta, jsou tam opravdu státy, které budou pomáhat nastolit těm Američanům, že oni ohlásili, že se vojáky pokusí nastolit zase svého prezidenta, který tam byl, to znamená loutku svoji. A už se prohlásila Liberie, která tam pošle vojáky, protože Liberie byla jedna z prvních zemí, který se chtěla osvobodit od nadvlády. Ale ta jejich prezidentka dostala se pod takový tlak, že dneska je poslušnou loutkou Spojených států a těchto globalizátorů. Ale jinak, vemte si, vážení přátelé, je to asi 14 dnů, kdy byla v Petrohradě ta africká konference s Vladimírem Putinem za účastí čínských představitelů. A z 54 států Afriky tam přijelo se zájmem na o spolupráci 49 států, včetně zatím proamerické Nigérie. Takže i ta tam přišla s tím. A všichni tyto představitelé těch států uvažují o tom, že by se chtěli stát součástí BRICS. Ano. Takže tohle to je naděje pro Afriku. Víte, to, co Afriku odpuzuje od Spojených států, je to, že Rusko s africkými státy jedná jako rovný s rovným. A obchoduje a nevydírá. Ano. Na rovinu. Opravdu jako rovný s rovným. Ano. Když to ve Spojených státech se k ním chovají jako k úředníkům vyšší úrovně, nicméně úředníkům vyšší úrovně, ne jako k rovnocenným partnerům. Tam je berou prostě jako... No, oni ty Američani je berou tak asi jako nás. Tak. Vy nám tady dejte základny. A nekecejte nám do toho. Vy nám je tady upravte za vaše náklady, pak se o ně starejte na vaše náklady, ale právo bude naše tam. Vy tak. Do toho nebudete mít co kecat. Ano. Takhle zní takzvaná obraná smlouva se Spojenými státy. Jo. Jdeme dál, protože nejdeme dál. Už máme 3 minuty do konce, takže Ivane, prosím tě, klasické závěrečné slovo, na který určitě čekají všechny naše posluchačky a potom budeš muset utíkat. Ano. A já to tady předám dalšímu studiu.
Vážení přátelé, já jsem strašně rád, že jsme si mohli takhle popovídat. Jsem strašně rád, že jsem byl pozván Vladimírem Kapalem. A všem, co jste poslouchali náš hovor, a nejenom vám, ale i všem, kteří bydlí v tom krásném údolí, ve kterém mám tu čest být narozen, ve kterém žiji a ve kterém chci umřít, že to, co nás dělá výjimečnými, je to, že jsme lidé. Lidé, kteří jsou k sobě milí, upřímní, laskaví, tolerantní, přímí a dokážeme bez ohledu na to, kdo jaký jsme, se spolu chovat lidsky jako rovný s rovným. A to, co nás drží nad vodou, je láska. Mluvím o lásce, ne o sexu. A ta nejkrásnější láska je upřímná a pánové, ženy, které stojí za vámi, které vám perou, které vás podporují a které jsou šťastné, že mohou být ve vaší přítomnosti, vyžadují také vaši pozornost. Usmějte se na ně, polibte je, teď oni jsou to nejkrásnější, co máme a to, co nám dávají, jsou děti, to znamená budoucnost. Budoucnost naše jako mužů, budoucnost naše jako národa. Já vám děkuju. Já děkuju tobě, Ivane, za krásná závěrečná slova. Loučím se s tebou, ahoj. A jeď opatrně. Samozřejmě. Dobrou noc. Ahoj. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s Ivanem Kratochvílem. Vše, on musí okamžitě odjet, protože se musí dostat do nejpozději do 22. hodiny domů. Takže já se s vámi taky loučím. No a protože se opět s Ivanem zase za nějaký čas sejdu tady u nás ve studiu, pokud teda budu na svobodě, tak si dáme tu závěrečnou písničku právě o tom, že se zase někdy sejdeme a zaspívá nám ji kapitán Kit.